Neustále mě překvapuje, že spousta učitelů, ale i spousta lidí z široké veřejnosti neví, jak podporovat nadané, jak s nimi pracovat, jací jsou. A proto vlastně děláme takováto setkání, abychom o tom komunikovali a abychom této věci pomohli. Nadané je potřeba podporovat proto, aby se nám neztratili a aby svět řídili jednou takový lidé. Protože když se nedostává dítěti s nadáním podpory, tak se může dostat až do dlouhodobé frustrace. Vede to například k předčasným odchodům ze vzdělávání. Ztrácí tím nejenom člověk sám, ale ztrácí tím vlastně i společnost, která přichází o tvůrčí osobnosti. Dneska jsme se tady sešli v budově Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy v Praze, se kterou společně pořádáme páté setkání národních skupin garantů podporujících nadání. Naše skupina měla zadání práce s heterogenní třídou a v současné době dámy pracují na jednak na SWOT analýze současného stavu práce s nadanými žáky a zároveň se mají zamyslet nad tím, co by do budoucna se jim hodilo pro jejich práci, aby se práce s nadanými posouvala kupředu. Sem do Prahy jezdíme i s kolegyní, která je koordinátorkou nadání na naší škole, velice rádi, protože je to obrovský prostor a jedinečný prostor pro sdílení všech těch zkušeností a nových nápadů a vlastně průřezem pro celou Prahu. V budoucnosti vzdělávání jsou nástroje, které můžou sloužit jako osobní asistent každého dítěte. Představte si, že máte nástroj, který řídí umělá inteligence a funguje jako asistent pro každé dítě zvlášť. I pro to, které potřebuje ve výuce postupovat rychle, ale i pro to, které má třeba pomalejší tempo. Podpora nadaných je neskutečně důležitá, protože každé dítě má právo dosahovat maximálních výsledků, které může, a právo na úspěch. Já si myslím, že je důležitý podporovat nadání každého dítěte, protože každý dítě má nějaké svoje nadání. Pak máme jistotu, že ve společnosti budou působit lidé, kteří jsou v nějaké specifické oblasti rozvinuti a ta specifičnost jim umožňuje vykonávat nějakou činnost vlastně na nadstandardní úrovni. Učitelé, ředitelé, ale i rodiče se mohou s důvěrou obracet na krajské koordinátory podpory nadání, kteří jsou vždy připraveni jim pomoci a nastavit pro ně co nejvhodnější vzdělávání, ale i coaching a další aktivity, které jim mohou pomoci.